Měli jsme tady nějaký cíl a ten jsme nesplnili. Jestli jsme skončili první po základní části, to nikoho nezajímá. A tuhle sérii jsme se hráli hodně špatně, hlavně my zkušení hráči, my jsme to měli vzít na sebe víc a to se nestalo hlavně v těch přesilovkách a hodně jsme inkasovali v našem oslabení. Tak šance tam byly, ale byly to spíš takové střely z dálky a ani nebyly moc razantní. Kolikrát beci nevystřelili o přesilovku, nedolítlo to ani k bráně a chodili jsme tam slonit, ale prostě ten puk tam nedoletěl a jak už jsem říkal, prostě v těchto přesilovkách musíme dávat góly a my jsme je nedávali. Ty se hráči musí vyrovnat, pod jakým tlakem hrajeme semifinále první ligy, neřeknu, že bychom hráli mistrovství světa nebo něčeho a tejto, jestli by měli být kluci nebo někdo pod tlakem v takovéhle situaci, tak ho nemusí hokej hrát. Sice jsme v každém zápase přestříleli, ale byly to střely, že jsme vždycky stříleli do plných hráčů a oni stáli kompaktně u sebe i v té třetině a my sice jsme měli hodně střel, ale nebyly to žádný vyložený šance, ale spíš střely z dálky anebo přes hráče. Ale došlo i nějaký věci mimo hokejový, městem a tak dále, je to něco, co tu kabinu mohlo ovlivnit, nebo to šlo úplně mimo vás? To šlo úplně mimo nás celou sezonu, tohle my jsme vůbec nevnímali, my jsme měli komfort prostě extraligový, všechno bylo o nás postaráno a tohle jsme vůbec nevnímali a všechno klapalo tak, jak má, na tohle se nemůžeme vůbec vymlouvat a jestli se na to někdo vymlouvá, tak je to sráp.